Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou bije, pije, vije, jedna. Pouštíme se do druhého cvičení, kde je zadání přečti sloupce. Pojďme si přečíst společně nahlas ty nové slabiky. Tak pojďme na to. Bije, pije, vije, pije. Vie, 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 vie. Já si myslím, že není nyní potřeba, abychom přerušovali video a trénovali jste si to ještě. Při přerušeném videu pustíme se zrovna do interaktivního cvičení. Poslouchejte kolegu. pě. Kde je tato slabika? Modrá pastelka. Pije. Jeden dál. Vije. Vije. Bije. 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 Opět. Bije. Pije. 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 Vie. Vie. vě, Bie. Vie. Vie. Výborně. Takže už slyšíte, zda někdo vyslovil slabiku bie, pije nebo vie. No a dáme si ještě tohle cvičení a prosi, protože jste to opravdu zvládali, tak bych tam dal čtyřku. Bě. Bě. Vě Bě. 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 Pije, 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 pije. Výborně. Tak i tohle zvládáte. No tak co ještě děláme? Ano, čtení těchto slabík psacím písmem. Takže tady máme tabulku. A tady to budeme číst pořádku. Tak, zkusíme ty tři slabiky na jeden nádech. V jednom řádku, ano? Nádech a jeden. Bě, vě, pě. Druhý řádek. Pě, bě, vě. Třetí. Vě, pě, bě, bě. Čtvrtý. Pě, vě, pě. Výborně. Myslím, že jste zvládli čtení slabik, bije pěvě.